Je to největší akce v dějinách stěhování. Proběhne rychle, energicky a naráz. Proto jsem ji nazval Kulový blesk. I když se vše pečlivě naplánuje. Dnes v noci spal u nás opilý inženýr Severý. A snad umřel. Stejně se objevují... Máte sklep? No jistě. A mohla by ho vidět. Stále nové překážky. Já jsem si to rozmyslela, já se stěhovat nebudu. Kulový blesk. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.